Mý vlastní kámoši známý holku a tak. Teď je však mým idolem Minecrafták. Dřív mě zajímaly party, kluby, pivo. A teď už jen co mentovi se přihodilo. A už ani nenosím žádný socks. A každý den jedu Minecraft box. Minecraft znáš, to je vážně skvělá věc. Přežít noc bez Iron Swordu, tomu říkám hec. Za MCčkem bych seděl celý dny a věky. A už mi lezou krkem ty rodičů heky. Matka na mě řve a otec mě bije. Však jediný, čeho se bojím, jsou zombie. Minecraft svět není žádný med, tak rychle na net a připoj se hned. V Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není konec, to ty víš. Ze stonu meč a na tročky uhlí, díkně všichni zomboni dávno už stuhli. Největší king v tomhle koskosvětě budu. Postavím si obří house ve tvaru sudu. Avšak jediný, z čeho mám teďka vítr, je za mnou stojící, syčící creeper. Zlato? Tím pohrdám páč, hovnu mi je přec, zlatý krumpáč. To už radši nějakou železnou hrudu, s tím nikdy nezažiješ, kámo, nudu. A pak přijde to, co jak litr morfia, jo, sranda začíná, když najdeš dia. Minecraft svět není žádný med, tak rychle na net a připoj se hned. V Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není konec, to ty víš. Že byl to jen sen a teď jsem zdrcen, rodiče řvou běž ven, teď mě ale zabije ten, no... Enderman! Minecraft svět není žádný net, tak rychle na net a připoj se hned. V Minecraftu si borec, jo, to si víš, a nikdy není konec, to ty víš. Minecraft má Minecraft. Minecraft má Minecraft. Minecraft má Minecraft. Minecraft má Minecraft. Je pozdě v noci, nad Minecraftem sedím, je pozdě v noci, do obrazovky hledím, je pozdě v noci a není v mé moci Minecraftu přestat. Stavím bloky, zabíjím moby, už je skoro 5 ráno, jdou na mne mdloby, však která jiná hra mi může více dát. Hraju Minecraft, nemůžu přestat. Zatímco v noci ostatní spí, já hraji Minecraft, v tomto tkví. Jak to, že je vůbec něco takhle hrozně skvělý, denní režim už mám totálně v prd. Vstanu, jím, Minecraft hraji, stále o něm sním, a jen v tramvaji. Facebook jsem již neotevřel 5. den, neb žiji si svůj Minecraftový sen. Minecraft to slovo v mé duši zní, takhle pav jsem nebyl ani z ní. Jak zvláštně naplňuje ty touhy moje, díky Minecraftu konečně dojdu pokoje. Možná, že to trochu přeháním, však kdyby šel Minecraft jíst, tak ho jím. K snídani, k obědu i k večeři, a jako druhou véču, až se sešeří. Dobře, asi přestat bych už vážně měl, z hudebního hlediska to nejspíš hell. Já jen najevo chtěl jsem vám jednu věc dát, a to, že Minecraft hraji hrozně rád. A to, že Minecraft hraji hrozně rád. A to, že Minecraft hraji hrozně rád. Minecraft, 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 Minecraft. Minecraft, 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 Minecraft. Slunce už vychází a já rubu furt dál. Přežil jsem noc napříčem příšerám. Vlci zazvili a já postavil 3 vily, doplnil všechny zásoby a ztratil svoje síly. Nejlepší způsob je zabít prase je oheň. Když hoří a běhá, tak 112 volej. Nikdo to nezvedne a tobě hrozí krach. Celý svět z kostech sedí a hraje Minecraft. Neboj se lávy, nás poctiví nepálí. Zaplav si v moři a užívej si slávy. Jsi přeci Bůh v tomhle cube světě, největší Minecraft borec na planetě. Bojí se pavouků, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstuj meloun a taky nějaký zelí. Ovce
pasu a ty sedíš na prdeli. Tvůj vlk je hlídá, je to však bída. Ty si šach klidu a čeká tě hlína. Enderman furt někde hledá si práci. Bloudí jen ve tmě a kostky tam ztrácí. Nazbírej houby, ať nebolí tě klouby. Smáčí tě déšť, nech přijde ten den soudný. Venku je bouřka a lítají tam blesky. Rodí se monstra, co nerozumí česky. A když se setmí, tak jdou po tobě zombí. Skeleton zlý, raději ho sejmi. Umlaď ho mečem a nebo svojí dlaní. Vyřeš to rychle a žádný dlouhý sraní. Postav si železnici, vyjeď na nákupy. Do Teska za rohem, kup něco do chalupy. Ikea nábytek, Minecraft stylu. Obohať plotem svojí dvoupatrovou vilu. Je to tvých rukou, vždy to hraješ roky. Až se ti zjeví sám Spider Jockey. Postav si pec a upeční dort. Uloh pár ryb a bude z tebe lord. Bojí se, že tě ve tmě dostane creeper. Si na vrcholku hory nasáváš vítr. Mrzí tě, že jsi na ples příšer nebyl zvaný. Ty zase těžíš ocel a bojíš se lávy. Jak zatopit sklep a vypěstovat jíni. Bude to trvat roka nebo jenom chvíli. Synový hrdina a tak noci jdeš ven. Je to dost hardcore, už aby byl zas den. Tímhle to nekončí, stačí krátký lak. Umírat žít můžeš 1000krát. Furt ale nevíš, co je vlastně cílem. Hraješ to stále až do poslední chvíle. Až jednou začneš hrát a nebudeš to ty, tak polož kolem sebe bedny TNT. Vyhoď to do vzduchu a pak začni znova. Stvořil si nový svět, co potřebuje Boha.